This crude contraption will allow you to transport the remains of our master. Že bychom si tak říkali, že jsme to možná měli hrát na Reforge, když je to Reforge. Nám budou chybět nějaké modely. Z takové doma teďka. Jsi v těch prvních misích asi ne, ale v těch dalších asi jo. Jo. To je to, probíme. Je ty footmany. Máš, jo. Vypadáš jako úplně normální skeleton, ty, protože ty nemáš nějaký model. Oni nás než je. Že? Arthas, stop this madness before it's too late. Stand aside, brother. I've come to collect some old bones and I don't wish to be disturbed. Já bych to zkusil hrát příští kampaň na Reforge, nevím, jestli ten, třeba ten tvůj skeleton nebude tak obyčejný, ne? Bude nějaký nový model. To nevím, jestli když upadnu takhle, nebo bude ten Reforge nutej kostuzovat. No, možná no. Bum bum. Víš, ty to možná dáváš splash damage a já ne, co to je shit. Jsem chytavý. Už taky upgrade, jo, ty dáváš jako takhle. To nevěděl. Je to takový tweetček, který jsem se tady u toho naučil, jak to takhle hezky. To jsi naučil kde? Na tý dva týmy se. Ha? Jsem nevěděl. Tím druhým dáváš do budov splash? Jo. A dáváš menší damage zase. Se ono. Vyplatí se to, pokud pak takhle nasoukaný u sebe. Speak, fool. At last. This is more like it. Frost. Ho, já můžu ostřelovat? Ani nebudu, ne, nebudu na nás. To mu přistálo na hlavu, aby to nic. Nezajímalo. Jo no, jsi říkal, že to bylo co? Jaký divný agro. Vlastně já nemůžu, nemusím mě volat. Oh shit, ne. Takže tam normálně takový jde na meč. Ty jste furt byli ty footmeny, oni udělali z těch baraxů? Jo. No dává to menší damage, no něco. To má být ten se rovnou hrdina, jaký máme, no to je Falric. To je kapitán Falric. To je Arthasův kapitán, co byl předtím živý, ale teď už není. Takže tady už je ten paladin. Nějaký dělává, bacha. Já se furt dělá. Což je 100 damage? Stop, počkat, jaká záda. Jo no. Jo, on má to, co jsem měl já minule. Měl ty? Jo.
Taky broken spell to tohle. Já jsem měl takovejhle, jenom myslím, že trošku slabší. Jo. Já jsem se healoval, zvyšoval jsem takhle damage. Pál věcí to ještě. To je trošku moc, no. Dobře, já se tomu musím menšit. Come along now, Necromancer. The powers that you once served have need of you again. Told you, my death would mean little. What the? My hearing. A tady bude remakenutý ten Silvermoon, že? A ještě ten. No one orders me around. Ten druhý. At last. Že ten jak Arthas jde na ten Dalaran. Tohle tady nebylo předtím. Tady je normální mise tady tohle. Blight is created when undead structures are summoned. Buildings can only be summoned onto Blight, with the exception of the necropolis. Blight. Thy will be done. I gladly. A teď tohle tady bylo v normální misi? My fate is sealed. Jako reforčnutý? Thy will be done. A to už nevím. A je tady ten secret s těma... Tady je ten secret. Jo. Thy bidding, master. My fate is sealed. Summoning is yes, master. When standing on Blight, undead units regenerate. Ne, a jestli ve nechtěmi budou. Ne, ty katapulty, přesně cíle, to je zla. Říkám ten katapulty, vyčko. Ne! Co to je střílet? To musíš utankovat, no. Nějak moc. To zvládám. Tomu Gloviatí. Já jsem stýpnul. Můžu dávat ty do tvojí budovy, tak je to dobrý. A mám jednoho vůle, jako to možný, já mi stýpnul v kontrole. Tfa. Není možný tohle. Znova? To kam, no. No, dáme. To dáme. Jsme manuále.
Tak si myslím, že to nejdřív. Cool jak Skyrim, dojdou lektvory a začne se papat in battle. To je ono. Ghoul hodně rád papá v bitvě. What is it now? Frostmourne hunger. My life for Nazul. I will be done. Uděláš graveyard ty nebo já? No a stejně, vlastně ono, to je jedno. Vlastně máme sdílený research. Jdu z toho důvodu, abysme měli věž vepřed. Jo. Pojď na věžky. Věž? Však na věžky potřebuješ graveyard, ne? A já upgradeuju to hlavní. Jo, no. Andecká hlavní taky střílí. Jo, takhle. To. Je nová. Ježišmarja, třeba ty turety je už těchle. A ty maška to byl tamhle. Ten artist nemá žádný život. Zabil z vůla. A když je zabiješ, čím katapult, ten nás nikdy samrtelný. No, musíme si pak krmit naši gulové. Nice. Já už dám to rety, protože to je insane. Plus 5 goldů je tak pomalý. Když už máme to rety, teď už to nebude tak easy nás dobít. A hlavní má dosud. Jo. To hlavně je dost silná. Je má fast, tak to je dobrý. Fast attack speed. Research complete. Summoning is complete. Ach, to fight. Jsem dělá, je dokonce ty upgrade na vůli, tak se. To zvládnem. To je maximum míru 50, jo. 50? Jo, vlastně. A není to žádná údržba, což je dobrý. Ty věžky. Ale bohužel oni mají kýr všechny ty věžky, takže ty furt mají sire štít a jako udrží, no. Jakud to je, já budu jenom hýbovat. A vlastně já nemám manu, kurva. A tady se aspoň může oživit už ty hrdiny konečně. No ty vešky už jsou v pohodě, už zvládají. To už je nice. More gold is required. Uděláme půl armádu gulu, nějaký ty katapulty a... Ale tak nějaký katapulty by to určitě chtělo na nižším těch budov.
že upgradeneme všechny turety na ty, všechny zigurdaty na turety, tak budeme mít tak strašně silnou obranu. Já už si všechny svoje a půlu. Jo, taky stavím. Tady to vytěžíme ještě. Tady by se tady mohl prokopat ze zadu, to by bylo dobrý. Jak ti golové těží rychleji než normální pezenti, tak je to hodně silný. Ježí, to tam. Jo, ježí. No, to ignorují. Pezlové, nechoďte do té budovy. Když jste jako práv. Díky zničí. Oni ignorují, nechápu, jak to, že ignorují, teda jak to, že útočí do budov, když Fortified mají ignorovat. To je divný, to nepochopil. Normální, když jo, tam jednotky proti sobě v customce, tak Fortified vždycky ignorují a tady to neignorují. Ostřeluješ, jo? Lepa. Jo, držel se, ano. To je ale jedna, bohužel. S ním nejezdili daleko, s ním a teplotem. A teď ti velíš, když se promění na miliše. Jak na k ním přijdeš? Já vím. A zezadu, ještě vlastně můžeme jít dozadu, tam je taky nějaký ty věci. Já bych nejdřív asi zničil toho modrýho, protože nás furt točí, útočí a pak bych šel dozadu. Proskoumal bych to ještě zezadu. A už neutočit ten další, takže ho... A je tam potráčil ten modrý úplně vzadu, ne? Ta modrý je úplně ta poslední. To je ta terén. Must be. Dřeva mám nějak hodně, 2000. Ty dřeva jsou strašně efektivní. Jo no. To. Inteligence. Já mám takový 4-5 katapultů. Já dělám full katapult formaci. Já myslím, že už můžeme, na ně nemusíme těšit dřevo, že rovno se všema golem a půjdeme do útoku. Must feed, sovětský svaz. Jo, jo. Spíš než must feed, to je... No, must eat. Spíš I'm starving, než must feed, must feed. I'm starving to death. Jo.
Ty kdy co se je, ty se skočíš. Ale já se sám. A ty musím defovat. Apparently. A ty tady ty jsou celkem efektivní. A ta hlavní to potankuje. A jo. Kvapa má peněz, on vyvolává ty stromy a z nich jsou... Jo. Plus to tak plus 5, jo. Tak ty guly by to přemístit na ten blight, oni to tam healují rychleji. Já mám 6 katapultů, já úplně půjdu a všechny budovy anihluju. Všechny budovy udělají. Dělaj puf. Všechny budou vědět, udělej to, co udělal tvůj otec. A zmizí. Teda co? Možná ještě 7 katapult. No, já to už asi moc. Zúplně to nechci přehánět. Vlastně ten gold stojí 120, já nevím proč. Proto myslím, že gold stojí 200. To je z nějaký customky určitě, že jo? Ty footman. Jo. Ne, footman stojí 135. Footman stojí 135 a gold stojí 165, nebo 160. Já prosím, gold, myslím, že stojí 200, to je z nějaký customky určitě. 100% je to z nějaký customky. Já jsem z toho úplně zblbej z těch customek. Neházej tam ty šut, neházej to, házej, to bych asi neměl to, no. To byl tak kukuku. Ne, to ne. Se dohýlil. Až jdu zpěň. Tam asi půl. Půl build. Aha, tak málo gulu, jo. Tak asi můžem do boje, ne? Já už mám se armáru. No počkáme na útok a útok může mít. Musíš nabít toho Knighta. To je... katapult to... salva. Oni tam nedosáhnou. Ano, ale... Proti. Jo, takhle. A katapult, nejsi... To ty, kdo když máš hlad? Jo. To by mohla být nějaká reklama s ghoulem. Nejsi to ty, když máš hlad. Aby tam byl ghoul, který má hlad. A ten knight byl až tady. Byl ten knight náhodou. Byl, no. Nás nějak vyletěl. Už tam není, tyjo, někdo zmizel. Tam nevrátil, nebo...
Víš? Robíš taky, teď si se připravím. Spíš bagu, já mám plno. A jo. What is it now? Vile betrayer. You are not fit enough to even carry your father's name. Vile betrayer. You was beyond me. You've stripped him of his honor by casting yours to the winds. Jo, kolik těch prezentů. Some death boy. Jo, ten nejde tady, on má úplně minimum HP. Na Google. Ty se kaj? Bude to po, pojď menu. Že můj Arto se taky nefajtí z nějakého důvodu. To bych měl hýlnout, to je toho třeba. Když půl minutu je? Ty golové jsou tak strašně slabý, to je insane. Já, to hrozně. To je, se můžu takhle. No one orders me around. This is more like it. At last. Jsem jako bedny. Let's see. Finally, for the Lich King. Speak, fool. Frostmourne hungers. Tread lightly. No one orders me around. Finally, this is more like it. What is it now? At last, this is more like it. Light have mercy on you. Hey, dole vlastní. Betrayal has broken Uther's heart, boy. You have given his life for yours in a second. Dole, tam je vlastně to. Já říkám, tam půjdeme, že zničíme toho modrýho, který nás otočí. Já mu zničím tu baraxu. To je podle mě nějaký plošňák. A ne, a mě to otočím s pelama. Pakou ty na něku. No to braxo, ať to nevyrábí další. Ten můj magic damage na ty footmany je docela efektivní. Jo. Je naši barakta. Zničená. Můžeme jít zpátky. Proč má to tam sadu? Speak fool. Matichondrius. This is more like it. Tak to byl blokuje moje unity. Speak, fool.
last. Frostmourne hunger, finally. Už jsem šel golemové, jo. To bylo nějaké zvuky. Ty peasants tady mluvil. Tady vyběhne ten velký golem, ne? Ke stromu. Jo, tady. Ne, to není tady. Je tady? Jo, tady to vyběhne, že jo? Jo. Je docela silný. A plošňák, stun, velký damage. Obrovský životy. Na docela rozmrdá, no. Nemůž. Ale myslím, že ještě jsou ogři dole. Někde. Oni jsou? Jo, tak se skleč je tu. To je ten druhý. Žulín, žulový golemový. Žulový golem, no. I must feast on souls. I must feast souls. Přesně tak, vyfisti souly. The undead have returned. Finally. The undead is come. I grow tired of waiting. Wait, a little secret. Jo, můžeme zabít toho Atera. Tread lightly. This is more like it. Okay, I've been. Have you done it? Až budou remakenuté cutsceny, tak na ty se podívám asi. Na ty remakenuté. Mě zajímaly. A tohle je nějaký jiný boss fight. Nebylo. Jo, ale ta normální hře to není. Máme 14 se tolikou. Jo, jo. Chyba nám. On mě healnul. Dobře? Jo, on mě healnul, když to nechtěl udělat teď. On heal na mě funguje opačným stylem. Tohle, kolik jich je? Proč jo, oni si healujou. Tak pokusně vždycky jednoho. A tak mi se healu vždycky, já nemůžu. Pojď tam jeden neměl po tu jako nějakou dobu. To je tak asi back, no, se obnovím, že... Je to moc nedá, jako. Jajzle, mladé. Typní. Jo, jedno, ne, healu. To není možný, tahle hra. Tak jo, healu. No. Potom bylo ještě dost goldu. Že máme dost goldu v goldmainu, jo, to je dobrý. 902 000, to se bát naštěstí nemůžeme.
Čo, UHC? Zdravím. Čo je, tak... Asi stavím druhého baraxu, no a udělám tam nějaké to, no, další věc. Už špatný. Jo. Jedám další guly. Je zajímavé, z čeho to mám, že já si myslím, že gul stojí 200. A teda Darkness, jo, ty jsi vlastně umřel. Tak jo. Já se trošku gulu. Vybrá se, takže to jde za rychle. Stál 200 v dvor. Jo, stál no, to jsem tak říkal. 200, ale ten úplně na maximum upgradenutý. A má což ještě někde, ne? Ty jo, nestál náhodou. Asi jenom dvor, no. Asi jo, no, se dvor. Takže, no, z toho to asi mám. Tak jo, ještě tak asi můžeme na ně zase zkusit. Jsi to oživěl? Ještě ne. Vy se oživíš. A konečně. Myslím, že už bych to měl mít skoro všechno. Ten full. Tu armii zase mám. Ale když jsem to živel, tak už můžeme jít. Já se musím možná už tady, tyjo, ty, ten vykřičník se posunul, on je tady, ne? Bacha na něj. Pozor na něj. Bude, já zkusím healnout, to úplně mega se stekám. Oni tady nejsou, oni zmizeli. Ten tady měl být ještě ten, oni utekli. To neagruji radši, ty jsem neagroval, ne? Mě měli zabít jednoho po druhém. Dobrá. Se sekej ty slabší nejdřív. Ježišmarja, ale tady nebude healovat.
To není agrovat, mě jasný. Nevím, no, asi. Já tady nějaký mega silnej. Když máš ten hásku, máme teoriku. No. Ježíš, je trapnej. Ne, nefajdi ho. Má tady ještě guli, aha. To nám poslal všechno. To nevadí. Bylo progres a teďka a tam můžu celou armádu a zabijeme všechny. Zase ani nevšim, že tam poslal žený guli. Podle zoubku vypadá gul jak common Brit. Kdo je common Brit? Jako běžný Brit nebo... To? Běžný Brit? Zkuste to tankovat, že má. Jakože tam postavit turety, jo? Možná. Asi zajímavý nápad. A tam to nejde postavit, to jde tam, ne? A tyhle zemi. To uvidí. No? Musím postavit turety, ale ty je nejdou postavit. Já vím, no. To já si neudělám. Já to asi neudělám na tým chodníku. Ale bych to obešel semka a tam to asi neobejdu, no. Nic. To je vlastně ten chodník, to mi nedošlo. Když možná tady? Tady, že bych to udělal. Je to teoreticky den, ale... Tam asi není moc prostoru. To je není místo na to. To je ta obrovská. Je to na očarování země? A kde ho mám asi koupit? Víš někde obchod? Nemeně. Možná fokus na toho malýho. Zase. Vstýpni kurvu. Vstýpnu. Teďka. Co? Hoď tady tu cívku, když má málo. A jak mám hodit cívku, když nemám cooldown, Saurone, chápeš to? Teďka má taky cooldown na ně, házím cívku furt. Jestli jsi náhodou nevšiml. Amen. A už nemám manu zas. Když máme, on by se neměl hýlovat sám. No a ten aspoň si nemůže hýlovat. Konečně. Já ho vštípl. A výmení nevinnou. Útr. Recover the urn? Jo, až teprve teďka mám tu urnu vlastně. Možná mohli ještě projít, to je jedno.
jailers. I will tell you all when I walk this world again. Oops. Yeah, nice.